Takže ahojte, to je dneska moje 14. videjko a jsem tady s takým bláznem. A nevím, kdo to je, iba jsem tak, ne, kýveš hlavou, že ne, však, ne. Jsem tady takým bláznem, neví, o co jde a dneska se budu ptát na otázky, či odpoví a bude. Takže, máte peníze? Máte peníze? Jo. A kolik? Řekněte? Asi 3000. To je výborné. Na Slovensku máme iba víc iba po 500. Jo, 500. A teď se jdeme na druhou otázku. Aký je váš oblíbený youtuber? Alebo youtuberka? No, mám jako... Nemám nikoho oblíbeného. Mám všechny jako dobrý. Takže máte ráda všetkých youtuberov? Skoro? Aha. Takže chápu to velmi dobře. Moc dobře. Takže půjdeme na další otázku. Máte v škole nějakých lidí, kteří stále šikanují? Ne? Cože? Máte v škole nějakých lidí, kteří vás šikanují, bijí vás a také? A se vám posmívají? Myslím, že ne. To je dobře, protože my máme. Aha. A moc to bolí. Už tu mám ranu aj pod okom. A přijdeme na poslední otázku. Kolik máte LPS? 126? Nějak tak? To je dobrý. A gratulujeme, vyhráli jste cenu 150 000 korun. A řekněte mi, co teď budete dělat s těmi penězemi? Já ani nevím. To je dobré, protože teď skončíme. Uvidíme se u další show otázek a debilín. Ahoj.